Motorce, jo, Krištofku, otoč se, koukni se dozadu, jestli jsi toho bráchu, počkej, on si sklopí stojan, jenom lehouč se. No, lehonce, máš to, stojanek sklopený, a potkáme se na dráze, jo? Opatrně, na dráze. Tak dnes vidíte tady elektrickou motorku, já jsem to nazval pohled jezdcem, protože Šimon a Krištof tedy jedou na dráhu a možná uděláme dneska i nějakou projížďku a chtěli jsme vyzkoušet tu novou kameru a natočit něco z pohledu přímo toho jezdce, jak to vidí on. Pozor, tady nějaká terénní vložka. Tak překonal i tuhle tu překážku. Tamhle už přijíždí i Krištof na elektrické čtyřkolce. No a my tady na té dráze natočíme pár záběrů. Krištof je trošku rozmazán, ale už se to zaostřilo. Pár záběrů. Jak tady budou jezdit? No ze začátku se nám to moc nedařilo. Uvidíte sami. A potom taky ta čtyřkolka, tam Krištof ji trošku mučí. Tak je, Krištofe, na obou stranou. Krištofe, naopak jde tak pojedem, jo? Na opačnou stranu. Já jdem a jdem na opačnou stranu. Tady ještě taková porada, jak asi by chtěli tady jezdit. No ale my tam jdeme s Jakubem pěšky, takže nám to bude chvilku trvat, než přijdeme sem na tu dráhu. A zatím to tady takhle Šimon jezdil na té elektrické motorce. Nebo zdaní, vypadá to dobře. Trošku se dala dolů, jo, teď. Ale kamera se nám pořád sklápila dolů, podívejte se. No tak já to tady vždycky stříhnu a posunu kousek dál. Protože ten záběr, jak je vidět, je jenom tady těsně před tu motorku. No to by to padá dolů, počkej, tak to dáme víc dozadu. No teď to sleduje. To už bude lepší. Takhle tebe, no, zkus to. No, zkus to projít teďka, teda, no, uvidíme. Projít tu dráhu, uvidíme. Na druhou stranu, na druhou. No. Kdo je? Na druhou. A to se. No, zkus to takhle teda. Počkej, až projede, tak já mu řeknu, ať se tady otočí. Tamhle mě vidíte stát, stojím bokem a jenom to pozoruji. Já jsem se taky už na té elektrické čtyřkolce svezl nedávno, když napadl sníh, tak tam mám nějaké video, jak jsem na tom řádil na sněhu. Ale teď už nám sníh opadl, takže jezdíme a jak vidíte, je teda docela větrno a ještě chladno, ale kamera se docela osvědčila. Protože teď po té úpravě, jak to tam Jakub teď lepší připevnil, už docela drží a ty záběry už by to docela šlo. A ona tak hezky vyrovnává, oni, ti kluci na tom, různě tady na těch skokáncích se pohybují nahoru, dolů, ale jak vidíte, k
Kamera drží horizont a krásně se to dá natáčet. No tak to možná ještě dneska natočíme i nějakou jízdu mimo tady tuhletu dráhu. Ale tady jak jsme tak jezdili, tak Krištof na té elektrické čtyřkolce tady skákal přes ty, nevím jak to říct přesně, ty muldy nebo ty vlnovky. A ona mu, ta čtyřkolka, začala tak trošku vypovídat službu. Začala se tam objevovat kontrolka, a kontrolka M. Tam nějaký M nadjezdí, nevím. M jako motor. M jako motor, ne? Tak co, dobrý, zkusíme to, počkej. Počkej. Co se mám, ale nepadá ti to, necítí, že by to padalo? Počkej. Ježiš, ty jsi hrozně hned. No nevím, natáčí to furt, no tak uvidíš, tak jeď ještě. No takže zatím jsme viděli záběry z té elektrické motorky, ale možná, že bychom chvilku mohli tu kameru hodit i Krištofovi na tu elektrickou čtyřkolku, což by bylo taky zajímavé. No takže jak tady udělá ještě Šimon pár koleček, nebo se tady... Pozor na mě, ale mě přejel. No já si tam teda teďka možná stoupnu i víc do cesty, abych je trošku zděsil, abych je trošku... Podívejte se, teď se to tam, teď to tam uvidíte. No, to je taková malá provokace, aby to ty děti tady neměly tak jednoduché, když už tady takhle krouží na té dráze. Ale jak jsem říkal, dáme tu kameru Krištofovi, ať máme i záběry z té elektrické čtyřkolky. Tady z té motorky už jsme si to užili. A tady vidíme i Krištofa. Tak já myslím, že teďka by byla ta nejlepší doba to přehodit. Na zkoušku, počkej. Teďka tam jdu poprostřed, ale ty tam stojíš a já tě musím ubět. Já si myslím, že to ukazuje docela rovně. Ono to umí srovnat, když já to dvakrát poklepu, tak by to mělo srovnat ten horizont. Teď by měl být srovnaný horizont. Tak zkus, udělej kolečko a uvidíme. No tak jsme to přehodili na tu čtyřkolku za Krištofem. Podívejte se. On tam bude předvádět ty skoky a za chvilku se mu tam rozsvítí nějaká ta kontrolka M. A teď tady podívejte se, hop. A ta kamera to umí hezky vyrovnat, to se mně docela líbí. My jsme tam stáli a pozorovali jsme ho. Na druhou stranu. Tak se nám zdálo, že je docela odvážný a že ty skoky, že tu čtyřkolku nešetří. No ale ta čtyřkolka se umí bránit, ona si tam rozsvítí kontrolku M, což jsme de facto nevěděli, co znamená. A přestala vždycky na chvilku přidávat, prostě ten motor se odpojil. No takže teď si to zase pořádně rozjel. Už. A je to tady. Je to možný, že on se odlehčí a on ti ukáže jako diagnostika motoru.
a teď je teda vylečku motor. Počkej. A uvidíme, no já nevím, já fakt nevím, sám nevím. Musím se na to pak podívat. No já bych řekl, že by Krištof nemusel tak tvrdě tam skákat. To, co tam slyšíte, to prokluzuje zadní kolo v těch zatáčkách, to vnitřní. On s tou čtyřkolkou se dá docela blbnout, je to docela zábava, ale už to zas nejede. Bylo tam, že se snažil dojet jakoby tím k vám, ale jste to viděli. Ale prostě to zastavilo. No jo, stane se to, prostě občas si to něco dělá, je to elektrický stroj. A tady přeci jenom na té dráze ty skoky, to je takový docela nějaký velký zatížení, no. No, tato! Má. Tak to nejede. Ne, je tam. A teď zmizelo. Teď zmizelo, jak se zastavil. No. Já jsem ti říkal ma, abys to viděl. Ma. Já jsem ti říkal, abys... Proto jsem ti to říkal. Já ti rozumím, ale jak se zastaví motor, tak to zmizí. No. To je divný. Tak zkus teďka chvíli jezdit bez skákání, jenom to přejet. Jo. Tak to možná bude docela dobrá varianta jezdit bez skákání a tím pádem se to vyřeší. Takhle hezky by se mělo jezdit. Ale možná by to chtělo i nějakou jízdu v terénu, ne na téhle té dráze. Já bych řekl, že bychom mohli vyrazit i někam, oni tomu říkají k Altánu. Já jsem tam nedávno šel pěšky, nebo já tam chodím dost často pěšky, ale já jsem to natočil, jak jsem tam šel, ale teď bychom tam mohli vyjet, nebo poslat kluky, my tam teda asi nepůjdeme, ale pošleme to kluky, aby se tam šli projet. Takže tady těch jíst už bylo dost, takhle když jezdil pomalu, tak to je v pořádku, tak mu to jezdilo. Tak bude nejlepší, když se teda... Ne. Teď to nedělá. Ne. To znamená, že to asi je těma skokama. Teď to teda zkus přeskočit a uvidíme, když to přeskočíš a udělá to tam zase, jak je to těma skokama. Cože? Ještě nějaké skoky? Tak dobře, ještě zkusíme se podívat na nějaké ty skoky. Já to moc nestříhám, protože si říkám, že je to zajímavý z toho pohledu toho jezdce. Už. No, už. Jo, nikdy to cukne dokonce. Nikdy to cukne. A teď to stojí. Jo, stojí, ale cuklo to trochu. Ale už tam není. Ale už je tak, to je těma skokama. To ten motor fakt na to nemá normálně. Dostane šupu ta převodovka, tak se ti rožne M jako diagnostika, jako motor. A nevím, proč to tak dělá. Ale to nevadí, já vždycky ho zastavím. No, on v té chvíli nechce prostě přidávat. To je nějaká ochrana, abys to prostě, asi že seš ve vzduchu, nebo já nevím, jako no. Nevím, proč to tak dělá. Asi je to nějaká bezpečnostní ochrana toho motoru. Nevím. Chod, nevím, co to je. Nevím.
Nepůjdeme teda na pole chvíli? Jo. Altánu a tak? Jo, já pak jedu altánu. Pojďme se s bráchem, pojď bráchu. Je tady dokonce. No, Šiva! Jdeš k altánu? Počkej. A nebo na pole? Já bych tady máme ještě jednu. Ale vypadá to, že to furt jde. Jo. Pojď k altánu. Tak, pomaličku. Pomaličku, pozor na lidi. No tak tady uvidíte tu jízdu teď v terénu. A vpředu jede Šimon na té elektrické motorce. A tady ho natáčí Krištof na té elektrické čtyřkolce. A já tady mám, já jsem těch jíst tady měl natočených několik, takže já to můžu i prostřihnout, že můžete vidět, my jsme tu kameru prohazovali, takže teď předjel Krištof Šimona a já to hodím zpátky. Tak a teď to jede. Tak jeďte. To jeď. Jo, ty ho natočíš? No. Aha, tak jo. Tak pak se vystřídáte někde. Počkej, musíš počkat, on to musí přeřadit. No a tady potom zase můžu hodit záběr, kdy jede Krištof vpředu a Šimon za ním a natáčí ho z té elektrické motorky. No tak to byla taková malá, takový malý střih. A já to zase posunu, že tady vidíte už kameru na té elektrické čtyřkolce, jak jede Krištof do toho kopce, k tomu altánu, nebo je to tam taková vyhlídka nad Blansko. A já to tam nechám co nejvíc, abyste se podívali, jak to vypadá z toho pohledu, jestli dneska už bylo takové pěkné počasí, slunečno, si se tady občas chodí nějací chodci a vycházky, jako na vycházky, ale na ta elektrická čtyřkolka nebo i ta motorka má tichý pohon, takže to nikomu nevadí. Můžeme takhle tady jezdit a kdokoliv tady jde i na vycházku, tak projedeme kolem něho pěkně potichu. Trošku to akorát rachotí nějaké ty... Krištof tam má na té čtyřkolce nějaký nosič a na tom něco má, tak se mu to tam trošku rachotí, ale jinak je to docela tichá jízda. No a tady je ten altán vpravo, ke kterému oni jeli. A já tady mám záběry i z té motorky, tak já to stříhnu. Jak jede Šimon. A Šimon si totiž zvolil trošku maličko jinou jízdu. On tady nepojede rovně, ale tady to takhle zabočil. No a uvidíte, že se tam nahoře de facto potkají. A tady je to teď ještě po rovince, ale za chvilku to bude docela prudký kopec. A ta elektrická motorka to dá úplně v pohodě. Bude zajímavý, to jsem ani nečekal, že to tomu Šimonovi tady do toho kopce tak pěkně pojede. Takže tady už se to blíží, tamhle vidíte ten krpál nahoru, to stoupání, ale on jede úplně v pohodě. Takže tady stoupá nahoru, sice se trošku zpomalil, ale vůbec se ani nemusí odrážet nic, vyjede to jako kdyby tam žádný kopec nebyl. No a tady zabočí doprava a pojede proti Krištofovi, takže Krištof pojede z té druhé strany. Trošku zaostřit kameru. No a já to zase můžu přepnout. Počkejte, tady ještě se potkají. Tak to nechám projet, aby bylo vidět, jak se projeli proti sobě a přepnu to na tu Krištofovu čtyřkolku, která pojede tady z toho kopce, který právě vyjel Šimon, tak pojede dolů.
Takže to tady točí. A tamhle dole je vidět Blansko, tamhle jsou naše domy panelové. Nebo vlastně tam bydlím já, Kuba to tam má o něco níž. No a taky to pěkně si jel, na té čtyřkolce se jezdí líp, já jsem se tady už taky projel na té čtyřkolce v tom terénu, mám tam nějaké záběry, možná, že tam nakonec vám tam něco dám, kdybyste se chtěli podívat, tak nějaké odkazy do té závěrečné obrazovky u konce. No a tady vidíte zpátky toho Šimona. Tady nějací chodci, ale vidíte, že krásně v pohodě ho pustí dolů. A teď tady zpátky z toho kopce, kde jel před chvilkou Krištof nahoru, tak se řítí Šimon dolů na té své elektrické motorce. No tak to byla docela taková dnes zajímavá možnost natočit ty stroje z pohledu toho jezdce. A vidíte, že to jezdí v celku potichu, naprosto neslyšně, dokonce tam je slyšet, že si tam Šimon zase nějak pobrukuje nějakou melodii. No a já to přepnu na čtyřkolku, která už se taky bude blížit za Jakubem. Tam na konci ještě nechám a jeden takový krátký, my jsme jezdili celé dopoledne, baterka vydržela všechno, pozor, tady kočárek, ale dítě v pohodě spí, čtyřkolka jde naprosto potichu, ale tam uvidíte, tady na konci bude ještě, tady stojíme my, tady se teda Šimon zastaví u nás, že tam bude takový malý pád, ale jenom pád, no tak jako, no však počkejte na ten konec. O tom, že jsi už víc zvykl právě na tu rychlost. Nepadá ti to, padá ti to trochu. Ne, já jsem se koukal, ale ježiš, ty to máš malý. Úplně skřivaně. Kdyby ještě popřed jel Šimon. Fakt? Tak pomalý. Tak jeďte pomalu ještě jednou, tak ještě jednou, tak já jdu. Ne, já jdu první. No tak tady mám ještě z poslední jízdy video, já to tam stříhnu, protože v tom stínu bude vidět, jak tam Šimon, trošku jsem stumil zvuk tady, jak Šimon stojí, vidíte ho, kde se tady pozdravil. Oni tady těch jíst uskutečnili takhle několik. Ta motorka se zdá, že je maličko rychlejší, ale on zase ten Krištof se na té čtyřkolce jede víc opatrně. No a teď tady Šimon projede kolem nás a já tam stříhnu ten poslední záběr s tím, jak mu ta motorka tam na konci spadla. Takže tady se už řídil jako zpátky na tu dráhu, že si tam ještě chvilku popojede, ale to už jsme těch záběrů tam viděli dost, takže to už můžeme přeskočit. A ten záběr bude jako poslední, takže teď to tam máte. Drž si motorku, já jsem mám kameru. Drž si řídit, kamu řídit, chytni. Tak, drž to. Tak.